Takže ahoj, já vás vítám u dnešního videa a dneska tady máme vlog z výletu na fotbal. Fotbal nám začíná v 6 a teď je 1:05. Musím se připravovat i do školy, protože zítra je škola a my přijedeme později, protože jdeme na fotbal. Ale doufám, že si video užijete a my se jdeme rychle připravit, tak se tady chvíli můžeme povídat. Já jsem si skoro celou skincare udělala, ještě mi chybí jenom tady krém. Na fotbal se přetěším, ale zároveň... Já nejsem úplně nějaká mega ultra velká faninka fotbalu, jako na jediný, vždycky jsem maximálně jezdila na fotbal jakože spolužáků a kamarádů, prostě někam jako v Příbrami, že to nebyl nějaký jako mega zápas. Takže tohle je prostě fakt první fotbal, na který já jedu vlastně jako prostě do Prahy, do velký arény. Ještě nevím ani, kde přesně budeme sedět, ale budeme nějak jako víc dole, na lepších místech. Na fotbal nás pozval Strejda. Já si chvíli nechám zasnout ten krém, ale taky si můžu udělat řasenku, kterou mám novou. Ukazovala jsem ji ve vlogu z Prahy. A koupovala jsem si tu teleskopik od L'Oréal Paris. Já poslední dobou mega dobrý řasy. Už mám natočené řasy. Dělám se tady asi už třeba na půl hodiny. Jsem s nimi spokojená teda moc. Tak vypadáme lashes. A ještě si je upravím, až mi uschnou. So, nakonec jsem si dala dolů i korektor, i pudr, mám jenom řasenku a namalované rty. Jako fit jsem si vybrala tyhle džíny z H&M-ka. Měla jsem je na sobě ve vlogu z Prahy s holkama. Ten, jestli jste neviděli, si běžte kouknout hned. A potom tady to tričko, které jsem skupovala předtím s mamou v Praze, byla jsem to společně ještě s černým a s šedým topem. Myslím, že ten šedý top jsem taky měla. Ve videu z Prahy. A teďka nevím, jako si vezmu tašku. Možná si vezmu tuhle. Jakoby... Jo, asi si vezmu tuhle a k tomu budu mít černobílý konversky. Takže mi to bude tak jako hladit a k tomu si možná vezmu ještě bundu nebo mikinu. Uvidím, takže. A takhle se musíme nějakým způsobem dostat nahoru, protože to parkoviště je úplně obrovský, jakože extrémně. Jaké máš pocity, tato? Sevřené srdce. Doufám, že mi vrátí dceru. Máme hranu. Stojkou vyběhne Tomáš!
šňůry pauze. Teď je přestávka, už skončila prvních 45 minut a docela crazy teda. Mega mě to baví, sice ten fotbal moc jako nechápu, různý ty penalty a offside a tady ty věci. Koupíme si ještě hranolky, tady klobásu a jdeme stále se koukat, takže... Going home. Teď si učil hráme piškorky. Čau, tak já doufám, že jste si video užili. Budu ráda, když dáte odběr, like a komentář tady na to video nebo na video, který už na kanále mám. Fotbal byl super, já ten fotbal fakt nechápu, nefandím ani jednomu. Protože jsme byli pozvaný na Slávy, tak jsem byla na Slávy a byl to super zážitek, takže určitě pokud někdo má šanci se tam jít podívat, tak určitě doporučuju, bylo to fajn. A my se vidíme u dalšího videa, určitě si nezapomeňte dát zvoneček, ať vám žádný video neuteče a mějte se krásně, papa. Love you all.